námožníci dostali za úkol chytit opičku. Vydali se tedy do Afriky a vyndali jí matce rovnou z kína. Ale když odplouvali, házeli po nich kokosy a pomeranče. Celý opičí národ tehdy plakal až do noci. Opičí mládě na lodi, zvědavosti otupělé, strachem polomrtvé, vylezlo spod paluby a začalo bavit 4 námořníky. Námořníci pili, smali se a tancovali a opička skočila do moře. A to si nemyslete, byla to opička, ta opička byla až ze Zaíru.